Děkuji moc Jirkovi Boříkovi za úvod a děkuji vám, že jste si udělali odpoledne čas na povídání k federativní autentizaci a knihovnám. Prvně teda k projektu ARC. Jsou tady připravené letáčky, které popisují, co ARC pro knihovny připravil, tak pak až bude po sekci, budete odcházet, tak se můžete tady pro letáčky zastavit. Tak projekt ARC 2 v současné době běžící je projekt, který navazuje na první fázi projektu Authentication and Authorization for Research and Collaboration, který běžel od května 2017 do dubna 2019. Ten současný projekt ARC 2 tedy běží od ten předcházející projekt běžel od května 2015 do dubna 2017. Oba to jsou projekty, které jsou financovány z grantu EU Horizon 2020 Research and Innovation Program. Řešitelé toho projektu jsou GIANT, NIGEF, CERN, pak e-infrastruktury jako BB, MR, ERIC, EGI, dále jsou řešitelé zástupci NRENu, CESnet, GAR, GRNet, pak konzultační firmy a firmy zabývající se federativní autentizací DASI RETI, německá DASI, italská RETI, zástup za univerzity je tam Karlsruhe Institute of Technology, Cardiff University, za knihovny je tam Liber a Moravská zemská knihovna. Těch partnerů je tam ještě více. A záměrem tohoto projektu je připravit řešení pro federativní autentizaci pro mezinárodní spolupráci infrastruktury a knihovny. Tak na slajdu máte adresu toho projektu, kde je spousta informací. Podrobností k tomu, co budu říkat já, když by vás to zajímalo, tak na těch stránkách se proklikáte na další. ARC připravil řešení v oblasti architektury, v oblasti politik, připravil pilotní řešení a k architektuře, politikám a pilotním řešením pořádá školení. Řada školení je ve formě webinářů, které jsou vystavené a na které se můžete podívat i zpětně. Tak, ty hlavní dokumenty, které vznikly pro e-infrastruktury, je blueprint architektury, federativní autentizace, doporučení pro vytváření politik, policy development kit, pak standard pro řešení bezpečnostních incidentů, Certify, který funguje tak jako entity kategorie, a pak doporučení pro IDP, SP, proxy, kterou tady dopoledne prezentoval kolega Slávek Lice Hamr, tak jak je nasazená v e-infrastruktuře CESnet. V rámci projektu vznikla řada doporučení pro slučování atributů, propojování identit, úrovní ověření při přihlašování mimo webové služby, doporučení a nasazení té doporučené architektury. Takže je tam celá řada dokumentů k dispozici. V oblasti knihoven
Jsou to tři hlavní oblasti, které byly v rámci projektu připraveny. První je to fact sheet, kde jsou popsány základní principy federativní autentizace. Jsou tam popsány výhody, která federativní autentizace přináší pro knihovny a čtenáře knihoven. A pak je tam popsány ty řešení, které pro federativní autentizaci v rámci ARKu byly připraveny. V rámci toolkitu jsou sepsána doporučení pro knihovny. První doporučení navádí teda na využití mezinárodní interfederace Edugain. Pak tam jsou doporučení pro využití entity kategorií Research and Scholarship a Code of Conduct, které slouží ke standardizovanému uvolňování atributů na mezinárodní úrovni, právě na úrovni interfederace Edugain. Doporučení na Certify pro standardní řešení incidentů. Jsou tam doporučení na postup přihlášení, použití atributů, nastavení autorizace a v současné době do toho toolkitu je přidáváno ještě doporučení k úrovním oprávnění. V rámci projektu byly připraveny tři pilotní řešení. Jednak plugin pro identity provider, který obsluhuje walk-in čtenáře, kteří přijdou do knihovny a mají mít přístup k elektronickým zdrojům bez toho, aniž by se přihlašovali svým uživatelským jménem a heslem, mají práva přístupu z toho titulu, že fyzicky jsou v prostorách knihovny. Dále je tam pilotní řešení federativní autentizace u EasyProxy, která v českém prostředí už je u řady EasyProxy takhle nasazená. A pak je tam pilotní řešení IDPSP proxy s propojováním identit. Tak jaký je stav implementace těch doporučení z projektu ARK? V rámci EduID je to tak, že většina identity providerů z českých organizací je již registrována v Edugain. Některé ještě nejsou, ale většina již jo. U zahraničních služeb poskytovatelů v minulém roce dvou probíhalo to, že registrace, které měly v České federaci, tak byly nahrazovány registrací z mezinárodní interfederace Edugain, tak aby ty služby neměly registrace multiplicitně v národních federacích a nedocházelo k zastarávání metadat. V současné době jsou podporovány všechny tři zmiňované doporučované entity kategorie Research and Scholarship, Code of Conduct i Certify. Na stránkách EduID, na té adrese, která je tady uvedena na slajdu, na kterou si budete moct kliknout, pak v prezentaci je podrobný popis k těm entity kategoriím a v rámci služby pro testování IDP si můžete váš identity provider otestovat, jestli splňuje entity kategorie Research Scholarship, Code of Conduct a Certify. V rámci EduID jsou k dispozici IDP sociálních služeb. Kolega Petr Žabička pak bude mluvit o využití přihlašování účty Google, Facebook, LinkedIn, Orkint a GitHub v centrálním portálu knihoven. Součástí EduID je taky Identity Provider Moje ID. A pro
správce identity providerů a systémové administrátory z knihoven, systémové knihovníky jsou připraveny návody k aktivaci federativní autentizace u služeb pro knihovny. U každého toho návodu je uvedený postup aktivace, použití atributů, informace k Wavelets linkům a informace ke stávajícím omezením, které u těch služeb jsou omezení, při kterých nesplňují některá z doporučení, které v rámci projektu ARC jsou. Tak, tady je screenshot stránky, kde ty návody jsou k dispozici. Ty návody jsou používané například při hromadné aktivaci federativní autentizace v rámci projektu CheckCalib, o kterém ještě bude řeč. Tady je pak příklad jednoho návodu k BioOne s postupem používaným atributům Wavelets odkazy. Tady budu muset doplnit, koukám. A je tam uvedeno teda omezení, že u BioOne není možný identitu z institucionálního přihlášení použít i pro personalizované služby, což je poměrně častý nedostatek u těch služeb. Na příkladu potom u CheckCalibu ještě si ukážeme na příkladu Springer Nature, jak je to pro uživatele matoucí, když je tam tohleto omezení. V rámci aktivit projektu ARC byla doplněna také federativní autentizace na úrovni EduGain u OpenAIR. To je veliký repozitář open access dokumentů, který běží v rámci European Open Science Cloud Hubu. Tak to, co ještě zbývá dotáhnout a na co potom bude navazovat po skončení projektu ARC v květnu aktivita Federated Identity Management for Libraries, o které ještě budu za chvilku mluvit, je to, že zatím ne všechny služby, které knihovny využívají, tak podporují federativní autentizaci. Čili ne u všech služeb je možné federativní autentizaci pro knihovny nastavit. Některé služby federativní autentizaci podporují, ale nepodporují plnohodnotně EduGain. Tak to je další překážka, proč české organizace nemohou mít federativní autentizaci dobře nastavenou. Podpora Code of Conduct pro a Certify. Code of Conduct pro uvolňování atributů a Certify pro standardizaci řešení bezpečnostních incidentů, kdy dochází k nějakým problémům s využíváním databází, nějakému neoprávněnému využití, tak tyto doporučení jsou teprve v začátcích implementace, jak u služeb, tak u identity providerů. A v tuto chvíli je to tak, že ten postup přihlášení je sice obdobný u všech služeb, ale u každé služby se trošku liší. Nejednotně vypadá také indikace, když ten člověk se přihlásí, tak jak služba mu prezentuje, že je přihlášen. Je tam ta častá chyba, že dojde k ověření afiliace uživatele vůči organizaci, ale neproběhne přihlášení do jeho osobního účtu u služby a často tam chybí i logout. Tak a s tím nejednotným vzhledem se pokouší s největším úsilím něco provést projekt, který běží souběžně s projektem ARC, projekt RA21, Resource Access for the 21st Century. Je to projekt, který
se teda zaměřuje na standardizaci toho postupu přihlášení z hledu toho přihlašovacího čudlíku, potom výběru organizace, indikace toho, že uživatel je přihlášen a zobrazení tedy odkazu pro odhlášení. Za tímto projektem stojí největší nakladatelé, největší vydavatelé Wiley, Elsevier, IEEE, Springer, Nature, Walter, Culver's, Brill. Dokonce v jednom projektu jsou ProQuest a EBSCO, což je docela rarita. A za federace v projektu jsou britští JISC, švédští SANET a američtí Incommon. A dále je tam zástupce NISO, a za univerzity jsou tam MIT a University of Bath, UC Davis, a těch partnerů je tam ještě více. A ten projekt v současné době je ve fázi, kdy pilotní řešení mají dokončená. Je k tomu na stránkách vystavený webinář, respektive záznam z webináře, který proběhl na jaře letošního roku. V rámci projektu budou vystavená doporučení pro implementaci toho jednotného přihlášení a první implementace budou na podzim. Tam mám chybku, ne na jaře, ale na podzim letošního roku. Tak, a protože projekt 21 bude taky končit, tak knihovní sekce z projektu ARC, kolegové z projektu Array 21 se spojují do v tuto chvíli neformální pracovní skupiny při LIBER, která si říká Federated Identity Management for Libraries podle vzoru Federated Identity Management for Research, zaběhnuté a hodně aktivní skupiny. V rámci této skupiny v tuto chvíli jsou Rotterdamská Erasmus University, Moravská zemská knihovna v Brně, Univerzita Karlova, Univerzita z Wageningenu, Freiburgská univerzita, jsou tam zástupci Libert Geantu, zástupci CESNET, za NRN je tam ještě JISC, GAR, SANET, SURFNET, jsou tam zástupci konzultační firmy DASI, a kteří stojí za FIM4R a OCLC. Tato skupina teda vítá další zájemce o zapojení, takže pokud byste chtěli přispět k tomu, že federativní autentizace bude vypadat co nejlépe pro vaše čtenáře, pro vaše uživatele, tak budete vítáni. Můžete kontaktovat mě, já vás do té skupiny zaregistruji. Tak děkuji moc, to by bylo všechno, Karku.